Čauky mňouky nazdar lidi, vítám vás opět u hry Crash Bandicoot Insane Trilogy a minule jsme zase opět pěkně pluli na tom jezírku, tak jsem se už sem šoupla, vypadá to až děsivě. A tam už naštěstí máme konec úrovně. Ježišmarja, tady máme nitro. No tak to teda nevím teď, to teda fakt nevím. Teď mám za zadutý vody. Ještě naskakujeme, mrcha. Hej. No tak to nejde, tady fakt potřebuji asi tu masku. A ještě jsem měla jenom jeden pochcaný život. Už nechci, já už jsem se tak radovala, že to budu mít a mám všechno znova. Zase, mělo význam si lézt až nakonec? No, evidentně nemělo. Tak masko, zůstaň stát, při mě stůj. Ať to vůbec nějak se jdu dohrát. Přijde si, ne, zase už tak hrozím, hromuju. A teď už to nějak mám vychytaný, že... Teda zase, abych si nenadběhla tím, co právě zrovna řeknu, že už bych teď jako neměla do té doby vůbec spadnout nebo se nějak zabít o chvíli později. A hlavně nezačnu zpívat Stan se zázrak, protože já vím, mám takový prokletí, že když začnu zpívat Stal se zázrak, tak se buď zabiju ve hře, nebo se mi sekne internet. Když to byla jenom taková náhoda s tím internetem. Tak jo, jen tak zkusíme to začít zpívat. A to jsem to ani nespívala, ten krám, já se toho zvencu, já už normálně trhám ten povladač vedví prostě. Už to ne to. Přejte si to na to místo, kde jsem právě úspěšně dokončila ten level, jestli teda vůbec. Zase, dopředu se to hrozně těžko říká. Ale to už my víme. Takže nebudu říkat, že je zároveň doba, co už to má zároveň doba, co to natáčím. To z ní krapet jako tak všelijak, že jako prostě jsem říkal, že se to nedá dopředu určit. Říkám, nebudu se v tom už znova motat. Vím jak přec nitro, tak to je v pohodě už. Říkám, mě právě zarazilo to nitro na konci, to pak jako nevím, jak to jinak bez té masky dám. A já bych ji potřebovala mít posílenou na dvakrát, protože jako jinak mi to taky tak jako tak moc nepomůže. A nějaký životy by to taky chtělo. Sice možná to, že to pomůže proti jednomu nitru, ale co pak to druhý. No, jedna strana, teď ještě druhá. A teď hezky máme, co to jde. Na bonusovýho levelu nepolezu, protože to stejně vím, že ten oblouk prostě nějak nedám a vždycky nějak tu chvíli mi přestane fungovat pořádně X-ko. Čekám. Říkám, jako jsem jednou říkala, ono to tam fakt není moc dlouho. Já jsem jí dala nějak pryč. A když nespadnu, tak právě tam budu moci na tam tu plošinu. Říkám, pak mě zajímá, co ta lepka má představovat. Doufám, že to není nějaká nástraha! Protože to může znamenat jediný. To může být smrtka do krdele. No a teď už to tam nebude. No právě. No už to tak přesně, jak jsem říkala, tak už to tam není. A protože já jsem povolská úplně o všechno. Opatrně. Neskočit na TNT. Sakra. Ještě, že jsem měla masku. No, teď ji zase nebudu mít tam, tady hned se tohle stová. Ne. Počkej. Kam to jedeš? Dobrý. Ty bomby jsem dala.
Tak to tady kličku. Yeah. Děláš si kozy. Já už se na to plak, ale slušně řečeno. Proč mám tak málo životů vždycky hrozně? Čekám. Proč si to všechno takhle poká? Já jsem z toho chtěla slézt. Proč jsou tam teda ty bedny potom? Nesnáším jezírko. Pochcený jezírko. S krabicema. S nitrem. S těma kránama okolo. Hradba zatracená. Mě spíš jenom fascinuje, proč mě to vrací takový kus zpátky. A proč jsou tady ty krabice, když se ten člověk se nemůže dostat. To bacha s tím tady, cítíte tady totiž jako... máme masku na dvakrát, to přesně potřebujeme. Teď si jenom udržet. No, to byl teda nápad. To je super fakt. No ještě skoč do vody, já nevím co. A ze strany, no to je nápad. A děláš si kozy! Proč? Klid! Nadechni se! Já jenom myslím, že už mám poslední život, víte? Tak jsem právě proto taky čila. Nech přeskočit ryby a vem to takhle ze strany. Ty tady ještě měla vlézt ta masožravka někde, to by mě ještě víc do toho. A pak ne! No, Hergot Fixera! Jo, Crashy, dal nám to zabrat a dali jsme to. Cože, jaký 25, jsi nejřív říkal 20 a ty najednou 25, on nějak navyšuje mizera jeden. Ztrácíme signál. No, že jsme slyšeli prd. Ne, teď máme zase Ripperu a vůbec nevím, co si pro nás... Ne! Komodo Brothers. Ajej, to se mi vůbec nelíbí. Já vím, že máme dohnat počet hraných úrovní jak ve druhém, ve třetím, tak v prvním dílu. Že bychom tady ještě měli hrát. Ale to je jedno, já udělám level ve třetím dílu a pak se vrátím a udělám ten boss fight a pak zase půjdu do trojky, udělám boss fight a pak budu moct zase se vrátit do prvního dílu. Protože já říkám fakt vůbec netuším, co to může být a nejspíš bych se tam sekla na takovou dlouhou dobu, že už bych se pak do té trojky ani nemohla dostat. Ale říkám, to se dorovná, pak už zase pojedeme normálně. Jo, desítka. To bude myslím úplně stejně jako v tom prvním, jak jsme tam už jednou běželi, až na to, že budeme běžet po tmě. A nejspíš to bude těžší vojsu. Já už jsem se řekla, že běžíme k obrazovce, Jiří. No, je pak úplně to samý. Sice to vypadá jinak, ale jinak vlastně to... Je to fakt hodně podobný, co je za tohle. Tady se to musí přeskočit, tady nemůžeš odspinovat.
To já myslím, že máme 27 životů a pak to bylo 28, ale pak mi to došlo. Co, zase nula, děláš si kozy? Ne, spíš si dělají tygry. To se mě vyjel můj výraz, já fakt netušila, že do té díry zavučím. Vždycky si nějak tak počítám aspoň z 1%, kde se tak můžu vyplákat nebo něco toho pokonit. A teď jsem s tím fakt jako nepočítala ani z 0,1%. No, a expert se nedostalo, takže jsem to musela vyřešit sama. Aspoň šla ta důležitá věc, což zrovna není... Resident Evil 2. I když by to nějakým chytrákům mohlo připadat důležitý, až není to tak nejdůležitější. Zkusíme mačkat X furt, aby to pořádně skákalo. No. Ah, yeah! Hapo. Pozor, za chvíli bude už zase naštvaná. No konečně jsem vzal všechny čtyři, pokaždý jenom dvě. No. Jo, on člověk fakt musí přeskočit, já myslela, že se vyhnula. On se nepak skočí. Myslím do džuzny. Tak jo, vyhnout se jednomu sudu a pak ten druhý přeskočit. Myslím na všem sudy. No a díkes. Hej, co to je? Ty to mačkám sakra, halo. Proč mi nekakáš tak, jak máš? Ale zase, kdo by si kvůli jiné pitomej hře, to je vlastně třem pitomým hrám, to je ale úplně jedno. Prostě jenom kvůli tutomu. Kupoval PlayStation 1. Ale zase, kam by ho zapojila? Teď jsme zase opět u toho. To nezapojíte prostě do nový televize. To by prostě pak letěli prachy v oknem. Je, už je nějaká bobinka nás toho. Jo, prej nápad. Když to nefunguje na PlayStation 4, tak se koupím PlayStation 1 a všechny ty tři díly. No, to je nápad. A pak, nápad to byl hezký, ale... Pak ten mu chytrákovi došlo, že to prostě nezapojí do toho. Nic jste neslyšeli a možná se fakticky nic neslyšeli, jenom doufám, že jste nic neslyšeli, protože tady zase barák pomalu na nohou a ví, a samej kravál jak blázen, tak teďko musím fakt hodně mlejt, abych to zase přerušila, protože jako to bude šílenost a větší šílenost jsou ty džuzny, ne? To tady je to fakt, oni by měli spíš tu zeď opravovat, než tady do toho dělat ty džuzny a oni ještě víc rozmákali. Já jsem právě zrovna chtěla zjistit, jestli se to dá přeskočit, jako jestli se může člověk zabít tím, že udělá tohle. Tak asi ne, ale tímhle určitě jo. Zase, chtěla se vyhnout džuzně, klasika, když se člověk chce vyhnout džuzně, tak skočí úplně někam jinam někomu do náručí. Počkat, to už jsem chcípla po druhý nebo po kolikátý. Já to nějak nepočítám, já jsem potom ani pomálu nevěděla prostě vůbec, že jsem chcípla. A úplně musím vymýšlet, co budu zase kecat, poněvadž tady někdo pořád mele a hrozně moc nahlas, že musím mluvit pořád já. A ono je to hrozně těžký, mluvit pořád dokola, mluvit pantem a vymýšlet něco, co by mohl říkat, aby jenom to zatraceň něčí kecáním toho někoho jiného přerušil. To jak už z toho pomalu ani dejchat nemůžu. Dejte mi pauzu. Ano, takhle normálně bych ze normálních okolností nemela. Džuzna doháje zeleného. Jakýže to štípačky, co jsem zaslechla? Co zase něco to? Uleva. Teď mi to nějak zase nejede. No.
Musím se krapet nadechnout, víte? Protože tohle z toho vlení dokola fakt vysiluje. Ježiši, ty draci už mě taky matou. Nějaký přeskočit, druhý podskočit, teda podběhnout. Podskok. Prej, to byl podskok nízký, že to nebyl skok vysoký, ale podskok nízký. Jo, to byl taky tenkrát při tělku, při skoku vysokém něčí hláška, že to nebylo vysoký, ale podskok nízký. Protože místo toho, aby to přeskočila, tak to podskočila. Tak právě proto. No a já to vždycky shodila s těma haxnama. Ha! No, tak jde to přes okraj. Přepadla přes okraj, takzvaně. Já jenom hypnotizuju tu instalaci toho Originu teďko normálně. A prostě... jenom čekám, až to zase vypadne. Je to úplně jasný. Jo, dokud Nifina nebude pořádně pachat, tak se to prostě nikdy v životě nenainstaluje. Bacha, bacha! Žuzna, drak, všechno možný. To je nějaký blbec s vědrama, nebo co to je? Checkpoint se minula. Teď by se fakt měl vyjet můj výraz, ten je fakt nezaplacen. No jo, ale ty webkamery jsou hrozně drahý a já nic neobjednávám hlavně do té chvíle, dokud mi něco nepřijde. A ono to má přijít až... Co? Já jsem se úplně divila. A tam prej. Odhadované datum doručení. 8. března až 27. května. No tak si říkám, no to je dobrý. Objednávala jsem to jako dítě ještě. No a budu to převzávat jako dospělá. Hezký, fakt ne. A pak, to bude trvat tolik let, jakože. A pak ne, prosím, nasekle mladá nejsem zase už. Zase, si řekne, že není mladá, dělá ze sebe babku. No takhle tě musí říct, že už za pár měsíců, takže... Za pár měsíců mají v té věci po ptáka. Už jsem to jednou říkala. Cože, kudňa? Já už fakt nevím, jak jinak bych to měla přeskočit. Co ty tady kroužíš? Já si tady jenom kroužím. Šílenost. Tak je ta hra šílenost. Oni nějak začali kroužit, oni se nějak začali vlnit, tohle jste předtím nedělali. Jo, má to být těžší. Evidentně mi to bylo hned jasné. Běhají tady s vědrama. Máte v tom aspoň maltu, že by se mohli zápít ty díry. No asi jo. Jo, to budou vejce, jako Karlův most. No, nejste připojeni přes Wi-Fi, jaká novinka! To ale přece nepotřebuji k tomu Wi-Finu, ne? Teď to tam zatím ještě nepublikuju. No, teda jako zase, víte co? V tu chvíli jsem to tam nepotřebovala publikovat. Ne teďko, prej, jak to, že to tam nepublikuju, že si na to díváme. Sam nejste tak blbý, ale zase ty dělá úplný idioty prostě. A ta hudba mě už taky začíná líst na nervy, tak krkem celý tuto. Máš smůlu, dokud neuběhne 30 minut, nekončíme. Já mám nějaký volný pros, nebo ono to zase hrozně klouže. Ne, ono to neklouže, ono je to tak schválně, aby to klouzalo. Všechno je to namaštěný vazelínu, nebo já nevím čím, nějakým mastidlem, aby to právě klouzalo. Ježiš, teďko zase půda. Dneska se leze na půdu, říkám tady prostě dneska nějak není klid, zkrátka. Ale tím doháje. To je takový, když máte v baráku rozhlas. To jo, prostě rozhlas v baráku. No, kdybych měla rozhlas v baráku, tak bych aspoň měla přerušit ten pravý rozhlas. Co ruší televizní signál? Co je to z tohle? No, jasně, co by to asi bylo. Teď to zase vidím. Instalace byla prostě vyfejlovaná, jednoduše, to jsem mohla čekat. To teď, jak jsem to vyklikávala, jsem myslela, že se div nezabiju. A svedla jsem to nahodit zpátky. A vyhodit se taky, drakem do háje. Jo, a pak takový to. Tedy, vyřešte si nejdřív svoje rodinné zážitosti a pak si to vrhnete za kameru. Jo, to bylo ale docela v pohodě.
Tyjo, teď jsem se ještě měla pláknout o to. A to nikdo tady netuší. Takže by se mi to teďko povedlo. Říkám, nechválně před večerem, ne, jež dopředu. Tady už si totiž předtím byla, takže jako to ani není divu, že ti to v tuto místě jde. Zdá se, že na nás uspořádali nálet. No, jde o tom, to prostě vychytit ta trafice hlavně na pevnou půdu pod nohama, ne? Takzvaně skákat do díry. Ty s toho šokem dělám opici. Hele, tamhle je další pevná půda pod nohama. Jak jsem koukat jako doprava někam úplně do prkínka zase. Nazárek, tebe už známe, neskášáš. Já ten křičuk nemůžu vidět. Prej, ups. No, no co? Já počkám, já mám času dost. Hele, kdyby něco, pořád mám jakože nějak... Jsem čtyřku s nějakýma balíčkama, sice to jich tam není jakože moc, ale my bychom se s tím vystačit při nejhorším na nějakou dobu mohli. Že bych to mohla zkusit na starém počítači prostě. Jo, to je přesně ta rada, proč nevyhazovat staré věci, jenom protože už jsou několik desítek let. No, ne desítek let, to jsem řekl schválně. Že už jsou prostě prošli nějakou dobu, že už je to prostě úplně zastaralej typ. Tak proč to vyhazovat do tu pachá? Říkám, teď se mi to fakt náramně hodí, že to je aspoň tam prostě. I když taky bych moc jakože nejásela, protože... Teď jsem zjistila, že to taky nejde! Co je to zase za tu podložku mizernou? Pořád nefunguje to, jak má, už ani hra. A prosím tě. No spíš nefungují ty mechaniky a fyzika v tom nefunguje. Ježiši, o fyzice ani slovo. Zaplať pánbůh, nejsem v prváku, už je po ní. Fyzika právě chcípla. No a vě. Ve hře taky chcípla. Co to bylo? To bylo, jako bych mečela jako koza.